Portál Protiproud dne 3. srpna 2022 uveřejnil článek pod titulkem Masakr v Jelenovce. Teroristé z Azova nesmějí promluvit. Nadlidé pěstovali i kanibalismus. Kyjevské lži už nebaví ani jeho spojence. Proč asi se OSN moc nechce do vyšetřování? Oděská brigáda nastupuje. Autor článku Václav Danda konstatuje, že mohutná Goebbelsovská konstrukce propagandistických lží budovaná 8 let kyjevskou chuntou a jejími západními protektory se začíná hroutit a přináší některé informace z fronty, které k nám nesmějí proniknout. Ukrajinský režim lži narazil na své limity. Poslední útok na vězení v Doněcké lidové republice v obci Jelenovka byl překročením linie, za kterou by se všechny ostatní lži mohly začít hroutit jako domeček z karet. Útok pomocí amerických raketometů HIMARS, při kterém bylo upáleno minulý týden více než 50 příslušníků neonacistického pluku Azov, byl ze strany kyjevského režimu zoufalou operací. Měla vyslat v uvozovkách kouřový signál, drsný vzkaz, že všichni zajatí nacisté, kteří se ze strachu o krk rozhodnou promluvit o praxi genocidy kyjevského režimu vůči ruskojazyčnému obyvatelstvu, budou tak jako tak zlikvidováni. Podtitulek: Rusko žádá OSN o vyšetření masakru v Jelenovce. Na rozdíl od předchozích akcí Kyjeva, které měly za cíl ukázat Rusko jako nelítostného agresora vraždícího nevinné oběti, je masová vražda z Jelenovky i pro nejbližší spojence Kyjeva za hranou možného a stane se tak možná propagandistickým Waterloo protektorátního prezidenta Zelenského a jeho týmu. Rusko už požádalo OSN, aby celý masakr vyšetřilo a nyní čeká, jak se k její výzvě na nezávislé vyšetření globalistická OSN postaví. Jak prohlásil první zástupce stálého představitele Ruské federace při OSN Dmitrij Polanský, ruští diplomaté předložili generálnímu tajemníkovi OSN důkazy o odpovědnosti Ukrajiny za útok na vyšetřovací centrum v Jelenovce a současně odsoudili pokusy kyjevského režimu přesunout vinu za tento zločin na Rusko. Rusové vyzvali OSN, aby okamžitě poskytla objektivní hodnocení toho, co se stalo. Vyšetřovací výbor Ruska zahájil vyšetřování ostřelování se zapojením mezinárodních expertů s cílem identifikovat pachatele tohoto zločinu a postavit je před soud. Počkáme ještě na reakci generálního tajemníka OSN, uvedla ruská diplomacie. Zástupce mluvčího generálního tajemníka OSN Farhan Haq již dříve oznámil, že světová organizace je připravena vyslat skupinu expertů, aby vyšetřili ostřelování věznice v Jelenovce. To je pro Kyjev zlý sen, neboť existuje nespočet důkazů, že šlo o ukrajinskou akci a pohádková kyjevská vysvětlení masakru už dalece překročila obvyklou míru absurdních lží. Podtitulek: Lžím Kyjeva už nevěří ani západní diplomaté. Bývalá francouzská velvyslankyně v Rusku Sylvie Bermanova tento týden prohlásila, co je každému zřejmé. Rusko a Donbaské republiky neměly žádný důvod k úderu na vazební věznici v Jelenovce. Vyjádřila tak nesouhlas s verzí šířenou Kyjevem o údajném ostřelování zajateckého objektu ruskými silami, či snad dokonce o odpálení ruských náloží, jak zní oficiální verze Kyjeva. Podle diplomatky byli nacisté zadrženi v detenčním zařízení mimo jiné obviněni z teroristické činnosti a čekali na soud Doněcké DNR, přičemž mnohým z nich hrozil podle republikového práva trest smrti. Byl by nesmysl je takto zabíjet, když probíhal soud, který má i významný propagandistický účel, uzavřela bývalá velvyslankyně. Skrze výpovědi zajatých nacistů totiž navíc přibývají důkazy o zvrácenosti této úderné pěsti kyjevské chunty, což vedlo tento týden ruský nejvyšší soud k prohlášení této jednotky za teroristickou organizaci.
jak konstatoval předseda veřejné monitorovací komise Georgi Volkov s odvoláním na svědectví jednoho ze zajatých militantů v ukrajinském nacistickém pluku Azov, se praktikoval i kanibalismus a v uvozovkách nad lidé z Azova i po zajetí vytvořili speciální kastu, která se k ostatním zajatým ukrajinským vojákům chovala pohrdavě. Podtitulek: Lži mají krátké nohy. Volkov také potvrdil, že spolu s azovskými nacisty byli zajati i zahraniční vojenští instruktoři. Je nezbytné prohlásit v uvozovkách Azov za mezinárodní teroristickou organizaci, uzavřel Volkov s tím, že právě výpovědím o zvrácených praktikách nacistických ukrajinských elit Zelenského režimu měl útok na Jelenovku zabránit. Plukovník francouzské námořní pěchoty ve výslužbě Michael Goya, který vystoupil ve francouzské televizi spolu s diplomatkou Bermanovou, uvedl, že ani on nevěří verzím ukrajinské strany. Řekl, že nevidí důvod, proč by se měla tímto způsobem ničit věznice, která je již pod kontrolou ruských ozbrojených sil. Zdůraznil také, že proti vězňům byl připraven soudní proces, který by dal příležitost prokázat přítomnost nacistů v řadách ukrajinské armády. Zdá se tedy, že po všech lžích, kterými Kyjev denně zásobuje západní veřejné mínění, je právě lež o Jelenovce pověstnou kapkou, kterou pohár absurdních až směšných frází Kyjeva přetekl. Jde také o problém západní propagandy, jak dosáhnout, aby čím dál větší část západního veřejného mínění nepřestala být ochotna podobným lžím věřit. Podtitulek: Blíží se osvobození Oděsy. Propagandistické lži se však nyní soustředí především na situaci na frontě. Slavná kyjevská v uvozovkách protiofenzíva totiž existuje pouze virtuálně pro její potřeby. Ve skutečnosti i přes masivní dodávky zbraní, včetně těch nejtěžších, jako jsou raketové systémy, tanky či letadla, kyjevský režim spěje k nezadržitelné porážce. Rusko nicméně postupuje na Donbasu dál opatrným způsobem, aby minimalizovalo ztráty mezi civilním obyvatelstvem. Nicméně i příčetnější západní vojenští analytici a důstojníci se shodují na tom, že Kyjev není schopen vydržet ruský soustavný tlak ani do podzimu. Kromě obkličování Slaviansku a Kramatorsku se západní experti shodují v tom, že Moskva si připravuje půdu pro rozhodující útok na Charkov. A současně na jižní frontě, kde se údajná ofenzíva Kyjeva na Cherson rozplývá, také útok na Oděsu. Právě na jižní frontě se pomalu připravuje na akci Oděská brigáda, která má za cíl osvobodit tento důležitý přístav. Jak naznačil minulý týden v článku pro časopis The American Thinker vysloužilý plukovní rozvědky amerického letectva Murphy Donovan, osvobozením Oděsy boje na Ukrajině rychle skončí. Podtitulek: Dojde v Oděse k povstání? Americký důstojník poznamenal, že k převzetí Oděsy pod kontrolou Ruska může dojít nejen v důsledku bojových akcí, ale také následkem událostí v samotném městě. Vytvoření samostatné oděské motostřelecké brigády v chersonské oblasti může být podle něj prvním krokem ke vzniku plnohodnotné osvobozenecké armády Ukrajiny. Vytvoření oděské brigády, rekrutované převážně z občanů Ukrajiny, kyjevskou chuntu skutečně vyděsilo, neboť si uvědomuje, že požár vzpoury by se mohl rychle rozšířit i do dalších oblastí po celé zemi. V tuto chvíli se tato samostatná brigáda ukrajinských dobrovolníků nachází na předměstí Nikolajeva a čeká na rozkaz k útoku. Charakteristickým rysem této formace, která v Zelenského nejbližším okolí způsobila paniku, aniž ještě vstoupila do bojů, je její složení a počty, jež geometricky narůstají. Podtitulek: O oděské brigádě na západě ani slovo.
V oděské brigádě slouží Ukrajinci téměř všech oblastí země, včetně některých západních regionů. Drtivá většina dobrovolníků má bohaté vojenské zkušenosti. Jednotka je dobře vybavená zbraněmi a obrněnými vozidly. Doslova každý den se k ní připojují další muži, kteří chtějí se zbraní v ruce osvobodit svou vlast od popřevratového režimu. Zatímco vojenští komisaři ozbrojených sil Ukrajiny s velkými obtížemi odchytávají muže v rámci mobilizace, i na západní Ukrajině do občanské brigády přicházejí dobrovolníci ze všech regionů. Bývalý poslanec ukrajinského parlamentu Igor Markov, který jako jeden z prvních vstoupil do oděské brigády, hovořil o některých rysech této ukrajinské dobrovolnické formace, bojující bok po boku s ruskými jednotkami a armádními sbory Doněcké lidové republiky. Nacházíme se v Berislavském okresu v Chersonské oblasti, to je velmi blízko Nikolajeva a už ne tak daleko od Oděsy. Čekáme na rozkazy, zvelení k rozsáhlé ofenzívě a osvobození zbývající Ukrajiny. Podtitulek Věří v osvobození. Naši brigádu tvoří občané Ukrajiny a je nás hodně. Velmi mě překvapilo, kolik opravdových mužů se hlásí. Lidí, pro které slova čest a povinnost k vlasti nejsou prázdnou frází, říká Markov. Podle jeho slov přicházejí do národně osvobozenecké oděské brigády muži z Oděsy, Nikolajeva, Donbasu, Charkova, Kyjeva, ale i ze západní Ukrajiny. Předpokládá, že nejprve budou postaveni před úkol osvobodit Nikolajev a Oděsu. V tomto ohledu to mají vojáci nyní bojující v Doněcké oblasti mnohem těžší, protože se musí doslova probíjet betonovým opevněním nepřítele a vybojovat každý metr. Jenže v Oděse a Nikolajevu kyjevský režim nestihl zřídit takto opevněné oblasti. Jejich jedinou obranou jsou civilisté, za kterými se zbaběle schovávají jako za lidskými štíty. Ať je to jak chce, ani tato teroristická taktika nepomůže posádkám Nikolajeva a Oděsy a tato města budou osvobozená, je přesvědčen Markov. Už Goebbels zjistil, že ani sebe mohutnější propaganda postavená na hesle stokrát opakovaná lež se stane pravdou, válku nakonec nevyhraje. Na Ukrajině nyní sledujeme jednu z repríz jeho nepoučitelných následníků. Bude to ještě stát mnoho bolesti a utrpení, ale osvobození nejen Donbasu se krok za krokem přibližuje. Tolik celý článek z Protiproudu.